Tak jo. Vyber. No, mě to ještě nečítá. Aha. Tak co mi hodí random? No, mě to hodilo Leona, ani náhodou. No to já se klidně vezmu. Okej. Okay. Mě to teda hodilo Derpa, ale toho teď nechci. Okej. Okay. Já se vezmu Leona. Leon, Chameleon, a mě ho to hodilo Klanka. No nic. Se to není špatný. Ta jeho hudba je úžasná. Klankova. Jo. I bez toho... I normální hudba zní stejně dobře jako Killing Spree. Tady pomalej hrozně. Tak. Tak. Dobrý. Let's roll. Není zase tak pomalej, nebo ty jsi skoupil rychlost? Já si říkuju vždycky, že začátku rychlost. Jo, to je zase, bacha. Solar, strom a... a rychlost. To je prostě tady... To jinak nemá smysl, abych se tady pajdal. Kdo se připojil? Rylan. No tak! No tady nic nemůžu vlastně dělat. Ještě mám dostatek peněz, ale než, radši se tady vyhýluju. Jo. Mě překvapilo, že Klankova damage jako versus turetky není snížená, že to prostě... Bacha, dole, je ženská. A takže si asi brala větší damage zbraní, podle toho, jak to vypadá. Která ženská? No, Rylan. Jo, Rylan. Což je poměrně nepříjemný. Ty upgradey vůči ostatním 8 na tu můžou hodně štípnout. Když na konci kolik to může být? Takovej 16? Hlavně dole nám hodně ničí věž. Jo, jdu tam. No ona na konci dává hodně velký rány. Na mě ještě s tím zrychlením. No teď jsem zasáhl toho. Leona. Ve stealthu. Teď sune. What the fuck? Tyhle. Tady hodně zraněnej, jo, dělej. Teď mě to leglo. Ah, dobrý. Jo, tu zpátky to přijdu. Ah, stupidní ženská. Tak. Teď healing. Že se mi nechce běhat kvůli healování obejsky zpátky, tak si koupím healing. Because why the hell not? Máme to ještě toho, Skaldera, což už je trošku horší. Ta ženská je poměrně otravná. No a zrychlení se na všechno zase. Tady žvou všechny naše turetky. Zasáhni ho! Dobře ty. Au, skoder. Jo, zatím to jde. No, ty věže. Ty věže trpí. No ta jejich nahoře stačí 2-3 šťouchy, aby padla, takže. Jo. Takže zas tak... Tak mě na tom si vyšmanej. Jdu tam. Jo. No, jak jsem říkal. Jedle. Já už jsem tři. Jo.
Vyšla je ženská. Tak. Tak. Jdeme si pro kousníky. Tak. Kester. A ženská na pochodu. Ne, nedostane se mě. Přeskovám. Dobrý. Ups. Your turn is under attack. Říhá tady na mě Solar Boss. Teď se přiznat, tak jsem Solar Boss se za to asi jenom jednou. Já si 60krát, ještě nemám ten achievement za to. No, myslím, že za 100. No, za 100. Jednou, desetkrát a pak, jak se říká, stokrát. Ano, tak tohle na něj měl došáhnout, bacha, jsou to všichni. No, vidím. Mě chtěl dát pomoc, ale... železnou kůži. Nějak nezafungoval jazyk. Jsi včera znepříjemný. Jež si mi doktora být, tak. To znělo dost dobře. Sám mám snare. No, dobrý. Kde se snareoval? Tam nahoře teďka. Prorazíme do lejšek. Teď jdou všechny tři nahoře. Kam odsuneš? Nahoře, většina běž. Když je tam. Ergo. Kildir! Tenská má strašnou domič. Erko! Jej kousek! Já to moc nemůžu, já jsem docela malý život. Teď jsem ho kousnul. Co se říká? Houdini byl na mě hrej. Já se jdu redou. To je tady drzá, ona se nemá běží k věži. Dáme si životy, tak se máme víc životů. Myslím, že jdu dole. Jo. Chodou tě tam nahoru. Jo, tak jsem taky zjistil. Jirgot. Takže zaželelo, že nemám ten výduch, že jsem ještě. Musí ho pořídit, to nemá smysl. Haha.
A to má nám zabije. A já taky asi umřu. Tak neumřu. Překvapivě. No, bylo to těsný. Tak pojď, neboj se, pojď. Pojď, neboj se. Bojí se. Pryč odsaď, pryč odsaď, pryč odsaď. Ne, ženská by to má. Ženská blbá. Se mi líbí, že udělali ten obchod i do té lodi, že můžeš tam čekat. Jenom si můžeš kovat. Ta ženská je důle. Crap! Proč říkal crap? Protože jsem je dostal. Delicious. Jas? Něco rychlej. Zor. Já jsem dostal ani kterou vyrysnout si. Dobrý. Ne. Díky bohu. Za self-healing. Au. Fajný zadek. Tohle tady vyhýlujem, když už mě tady... Já tak teď mě taky skoro dostali. Ale něče nám hodně rychle věž. Hrný. Tohle jsem nechtěl promít. Tohle to měl být napsat. Ergo! Dobrý. Spojně ženská dole. Au. To je půl vteřiny a zabil bych toho creepa na životě. Ty taky zabil? Jo. To se tady dostalo. Bacha na ty dva nahoře. Ne, nechytíte mě. Erko! Skupiní skill je, kde nemáš spolupracovat. Teamwork se přeceňuje. Tak jsem říkal.
Jo, nechtěj, aby si tam pro tebe došel. Hej! Jsi to ty? Ne, ne, já jsem mrtvej. Mě přepadnuli dva. Trošku hloupě. Tam nahoře asi ta Raylan, že jo? Jo. A moc s ní udělat nemůžu. Naplno vyzbrojen raketama. Raylanin robůtek zahučil k Solar Bossovi. A šel si to s ním na perovku roka. Já nemám ten. Jezi. Tak, já jsem se zničil. Nechcem chcít jenom. A se nám zničili, vy s tím nemám co udělat. Co tam děl... Kde seš ty? Já jsem nahoře, ale momentálně nám zničili věž, protože to fakt nešlo. Máme všechny tři základně. Ale opravdu rychleji ničej. Jsem zabil ženskou, paráda. No to nevím. Jdou nám sem. Au. Stupidní jet. Zabil jsem ženskou. To je hrozně, jak tam to hození od Skeldera taky dává stan jako všechno ostatní, co Skelder má. Tak tohle bylo stupidní. Co udělal náš ten kovboj. Šel se teleportovat. No, šel se teleportovat, měl asi milimetr. Ale se nám zničit základnu, takhle rychle to mě. Já tam budu zapomněl mě hodně dlouho. Ale ne. Ah, damn it.